je přesně ten, co je na usnesení z finančního výboru. Je to úplně přesně v tom zápisu finančního výboru. Jenom se říká, že se tam zapíše v počátku, ale je to tam ta celá vada. Ani jeden z těch návrhů ani protinávrhů nebyl schválený, třetí výprava není schválená, problém to neděláme, kdo se to v tom jednám na dalším jednání zastupitelstva. To znamená, že výdaje, které předpokládal, tedy třetí výprava rozpočtu do schválení nebo do rady. Děkujeme. Předepřen bodem 5. Zvíjí majetkou. Takže důvod ke změně v držbě majetku je uveden v bodě 5.1. Je to prodej 628683, 1 plus 16 plus 4, čím pro vyřešení výběru na zahradu rodinného domu číslo popisné 60. Geometrický plán nechali hotovit žadatel, znalecké posudek jsme nechali vyhotovit a žadatel uhradí tedy v případě odsouhlasení náklad na vyhození posudku a cenu, která bude zastupitelkem schválena podle znaleckého posudku, je to za o něm 17 metrů čtverečních 25 000 700 Kč. Takhle je to doporučeno zastupitelstvu ke schválení. Rada to projednala a je to záležitost, která se přištětě roku od roku 2015. Takže hlásí se pan Centar. Pan Centar se hlásí, protože neuběhl nikde ten posudek, který se hovoří o té ceně. A ten není přílohou. Ani jsem ho nějak si byl nepozorný, ale nikde se mi nepodařilo dopátat a zdá se mi ta cena z 9 metrů nějaká vyšší, než bych čekal. Je to pozemek, který je mezi stávajícím oplocením a cestou a komunikací a zvodník zřízení věřů. To je všechno. Teď ještě jednou, asi se ptal po tom posudku, na jehož peníze, na něj jsme vynaložili nějaký náklady, tak by asi chtěli. No, nemám u sebe. Ty na úřadě. Ano. Já jsem si chtěla zeptat po tom geometrickém plánu, jestli je tady k dispozici. Pán tady, to je, nemám. Takže my v podstatě nevíme, co budeme prodávat. Jsou dvě možnosti, buď se o tom bude hlasovat teď nebo zářit. Já budu, aby se to odsouhlasilo teď, protože je to věc, kterou jsem tady prezentoval dvakrát na zastupitelstvu. Podmínkou tehdy bylo, že se zpracuje posudek, neznácký udělovací plán, což byl provedený, bylo to reflektovaný v zápisech rady už zpětně dlouho. To tady nemáme, samozřejmě chyba, ale nemám to nic sobě. Znalecký posudek je z dubna, ne, zpět, to je nic sobě. Tak. Takže to jsme chtěli tady také dávám hlasovat. To na nás obu dneska nezáleží. Ano, já říkám, že jsou samozřejmě zastupitelstvo má možnosti, buď to zamítne toho hlasování, já navrhnu to schválit, protože to byla věc, kterou zastupitelstvo podmiňovalo, nebo tehdy sdělilo, že to je ano, že veškeré náklady ponese ten žadatel.
vedle ceny, což se stalo v zápisech rady, v tom je, že zřejmě to bude, já teda nemám, mě nenapadlo si ten geometrický plán s sebou, protože do 17.55 se potom do dnešního dne nikdo nepíděl, ani se potom neptal. Nemáte dostatek informací, protože myslím, že prostor, časový prostor... Jedná se jedná o 1 metr čtvereční a 16 metrů čtvereční. Je to část současného... ...přístupu k rodinnému domu. Zbytný majetek. 16 za metr spory. Přijde jako úplně 15 cenu pro obec. Ano? Cena v cenové mapě, teda. Máte pravdu? Ne. Co na to 4,5 tisíce za metr nebo možná 10 metrů? Samozřejmě máte pravdu, že v cenové mapě je to stavební pozemek zvětší třeba 600 metrů pro rodinný domek, má cenu za ten metr čtvereční kolem třeba 4-5 tisíc metrů. Jestliže budu kupovat mes, která má 12 metrů, tak na něm asi těžko něco postavím. Takže zřejmě ta cena bude přece jenom trošku jiná, ale je to váš názor, vaše právo hlasovat proti nebo nehlasovat vůbec právo, neberu tam tam, když něco takové bude. Ale ten pán to asi kupuje proto, aby to spojil se svým pozemkem, předpokládám, tak potom to bude mít tu cenu pro něho, nebo celkově bude mít potom ten metr čtvereční cenu těch 4,5 tisíce a my mu to prodáme za 1600 korun. Hledě na to, že my opravdu nevíme ani o které ty díly se jedná, protože tam nepovědí zakreslení. To je, já jsem říkal, že jsem to dost těsně. Já říkám, že cena ze znaleckého posudku je 25 700 a takto, protože takto bylo to uloženo, nebo bylo o tom jednáno na zastupitelstvo, že cena bude prodána nejméně za cenu ze znaleckého posudku, takto vždycky bývá tady. A takto je to předloženo. Jestliže se většina lidí ze zastupitelstva shodne na tom, že se mu to prodá za 100 tisíc, tak možná ano. Je otázka, jestli to za těch 100 tisíc například 100 tisíc koupí. To je, já neumím. Pokud jsem s ním jednal, tak říkal, já to koupím za cenu, kterou stanovíte. I to končí. Možná to vydražíme za víc, nějaký řídní dražby. Není problém to dát formu cenu. Tak, můžete se shodnout, že to se tak dá za víc. Mimo tu nějaké dobrý, tak jestli mám nějaký návrh na cenu, tak... Tam dáme představ s humorem, ukončili rozpravu, se tam nic nemá dále. A já mám hlasovat. Kdo je pro prodej dílu pozemku 628, 16 metrů čtvereční a dílu pozemku 684 metr čtvereční v roklých panu Petrovovi se dovolí za cenu 25 700 plus náklady a vyhotovení posudku v ceně pozemku. Takže kdo je pro? Máte. Jsem proti. Takže dva proti. To se zdržel. Děkuji za pana. To schválení.